Upozornění. Video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Jsem kopie Nejfejka? Nebo se jen přiživuji na jeho jménu? Nebo je to jen čistě můj nápad? Aniž bych věděl, že Nejfejk už něco podobného používal? To jsou otázky, dámy a pánové, na které si dneska odpovíme, ale předem, než se na tohle celé vrhneme, bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu, jste neskutečně skvělý, opravdu vážím si toho moc. A věřím, že za chvilku bude 700 odběratelů. Co vy na to? Já si myslím, že to trumfneme do konce roku, ne? A nebo ten litřík, že by byl? Bylo by to opravdu přívětivé. Nezapomeňte navštívit můj Instagram a pravidelně mě tam sledovat, protože když někdy občas nevíde videjko, tak právě na Instagramu je ten důvod. Každopádně pohodlně se uzatě, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. To, jestli jsem kopie Nejfejka, případně jestli ho nějakým způsobem nahrazuji, není to úplně pravda. Budeme se chápat asi takhle. Já osobně jsem prostě přišel s nápadem, že hele, nikdo tady pomalu už na té scéně v masce není. Jo? Nejfejk má prostě šálu, brýle, tak co kdybych já vzal prostě, co já vím, co máme doma. Šel jsem, objevil jsem tuhle tu vřízkou masku a řekl jsem si, jo, to by mohla být celkem pravda. Tak jsem si vzal tu masku, vzal jsem si na sebe tuhle tu epickou kapuci, tyhle ty rukavičky, že jo, nějaký ten hlas trošičku mutantní. Jedná se o to, že já jsem prostě si vytvořil takovou fiktivní postavu prostě frajera, který vystupuje na scéně YouTube, později možná i na Twitchi, případně Trovo Live, kde mě samozřejmě nezapomeňte sledovat, protože možná co nevidět, pokud bude dobrý net, bychom mohli začít živě vysílat. Jedná se o to, že já jsem prostě začal takhle točit a první komentáře byly prostě, že kopíruješ Nejfejka, hele další Nejfejka takové a já jsem furt nechápal jako co jde, říkám, ale vždyť já mám přískot masku a Nejfejk má šátek, co to tady melete všichni, jo? No a potom více kamarádů, když mi sledovalo, tak všichni se mi ptali, a proč vlastně máš to samé jak Nejfejk, proč si nemůžeš dát třeba masku, já nevím, třeba ďábla, když už ji musíš mít nebo něco a já jsem se zase podíval, říkám, co? Tak jsem šel na Nejfejku v kanál. Dal jsem si seřadit videa o těch nejstarších, to znamená, že jsem je otočil a teď jsem ho právě v té masce viděl a pak mi to došlo, protože já osobně Nejfejka sleduji asi od nějakých 300 tisíc odběratelů plus minus a v té době on už měl normálně šátek a brýle. Já ho nesleduji od samotných začátků, ani jsem to nevěděl. A pak jsem se jako tak opřel, říkám, tak já určitě, že jsem jediný, koho to napadlo, kurňa, a pak zjistím, že jeden z těch největších youtuberů to měl vlastně první. Kruci, ale necouvil jsem, nechal jsem to tak, říkám přeci jenom, on teď používá šátek a brýle, já používám prostě teďka vřískou masku, může se to zdát jako kopie, ale není, opravdu, fakt jsem to nevěděl a už dlouho plánuju tohleto video vydat, upřímně mi ho vyjdu před rokem, ale řekl jsem si, že až budu umět trošičku se lépe umět vyjadřovat před kamerou a podobně, že s tím nebudu mít žádný problém s improvizací a tak dále, takže se o tom vyjádřím, no a dneska je ten pravý den, kdy jsem si řekl, že by to mohlo být celkem zajímavé. Takže doufám, že jsem některé vás nesklamal, opravdu nejsem nástupce Nejfa, který mimochodem už za nějakou dobu vážně asi skončí na YouTube, nebo respektive on nekončí na YouTube, ok? Nebudu zase tady šířit takové ty fámy, že končí a kdesi cosi. On se akorát teď rozvíjí trochu víc, jo? On se ztrácí, ale zároveň rozvíjí, tak nějak bych to ukázal. Ale nekončí úplně to. Na to nemá koule upřímně. Nicméně. S Nejfejkem už jsem si párkrát na Instagramu psal, je to bezva týpek, prostě je s ním řeč a já proti němu nemám žádné špatné slovo a jeho tvorba je úžasná a divím se, že poslední dobou hodně klesá, ale to je prostě osud youtubera, takže děti, až budete chtít youtuberem, tak si rozmyslete, co vlastně chcete. Já to dělám pro zábavu, já to dělám pro vás, mě prostě baví bavit lidi, nevím, jestli to dělám dostatečně, ale bavím, takže tak to je to, co jsem chtěl říct, nejspíše, asi určitě, teď v sobotu nás čeká hodnocení kanálu, hashtag 11, wow! Konečně 11. díl, dámy a pánové. Pokud jste ještě nenapsali váš komentář pod posledním videem, hurá tam, protože bude 10 lidí na hodnocení, bude to rychlý sestřih a doufám, že ukážeme dalších 10 výjimečných lidí, kteří si zaslouží být ve videu. Tohle by bylo ode mě vše v tomhle videjku, já doufám, že jsem teda většinu z vás nesklamal, opravdu fakt nejsem kopie Nejfejka. Nevěděl jsem ani o tom, že používám někdy vřískot masku, je to čistě náhoda, náhody se dějí. Mějte se lidi fanfárově a v sobotu u hodnocení kanálu se budu hodně těšit. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus. Ale tyhle ty videjka jsou taky super, věř mi. Dobro. Klikej.